co? Už jdem dom, co? Bohužel, no. Ach jo. No a představte si, tam nebyl žádný sníh. Tady kámoška, ne? Tady furt padala, takže hruza na sněhu. To neříkej, jasný. Jo, teda nepadala, vůbec nepadala, ale vůbec nepadala. No, ale žádný sníh, moc jako žádná sláva, no. Ale byl tam aspoň nějaký sníh, byl tam skvělý bazén, doporučujeme. Jaký to byl hotel? Počkej, já jsem vzpomenul teď. Už to mám. To byla Sidonie. Jo, Sidonie, to doporučujeme. U Jeseníku, nebo v Jeseníku, já nevím. Ale prostě úplně good weather. Good weather, ano. Good. Čau.